srdce, a tudíž Pupáková píseň lásky. Tohle píseň zpívám společně Miluškou Vohorníkovou. Miluško, potem, sedni si mi na koleno. Takhle si sedneš, to musí být trošku sexy, aby si divák nemrál, přišel na svý. No, to je ono. A hnedka spustím, dojde k nejhorším. Milá dámo, chtěl bych ti tu v kletě. Hezky štíli, chlapci. Prohodit ti pár slov od citu. A teď ty, Miluško. Neříkej nic, nebo začnu brečet. Taky hezky zpíváš. Mně úplně stačí, že jsi tu. A zase jsi já. Jenže mě jde právě o tu dobu. Já se prostě vám přímo rozenej, kdy už ti to stačit nebude. A zas, Miluško, spust. Tuším, že to ve mně vzbudí zlobu. Co pak? Přesto ale staň se odsude. No a my to musíme trochu rozpohybovat. Divák se nesmí nudit. Miluško, ty vstaň, já už bych to asi tak díl nevydržel. Chlapci, držte rytmus. A Miluško, ty jdeš jako po lese, tady je satanka, vlevo je kňour a já ti dělám nemravný návrhy. Pozor! Chtěl bych tě ve chvíli předletní zavést ti na místa diskrétní a zašeptat ti slova plná úcty. Zdá se mi to trochu přehnané, na tohle odpovím, ne pane, takovýhle našli by se pusty. Tak to musím zkusit jináč, tak tě chci pozvat jednou na vycházku vlastní jednou, která by skončila se v lese. Co říkáš? Nad tímhle návrhem věru, byť by byl pronesen v šeru, se slušná dívka opře se. Ale ukaž já, takhle. No to je to správný. Je hrozná potíž říct si dámě větu, která vedla být přímo k rozhodnutí. Neprskám na tebe, Miluško. Čím víc se potíš, víc a víc to vidíš, že jí tohle k rozhodnutí nedonutí. Na vás podám, taky se neprsk. My jen dokážem městem, parkem, rezervací plouvat spolu děně křížem, krážem. Snad budu umělej, nebo spíš nesmělej, či snad každej potíž má. Značně obtížná. Zkrátka láska je značně obtížná. A zkrátku šabadadam, dadam, bobal, bobalá. Láska, tak my to tady teď připravíme pro další lásku. Tady se to teď bude střídat jako tady v těch nightklubech, já vám řeknu. To je bordel. To je jak ten malej kluk, jak říkal, maminko, prosím tebe, a kdo byl můj táta? To se radši ani neptej. To byl tenkrát takový mejdan, že buď rád, že nejsi pes. No, tak on už je, promiňte, já jsem nechtěl, jenom tady, tady jsme potřebovali uklidit ten mrdník. To je chvilku tady nejde, co čekají chvíli, opravdu není, a tady bordel, jak prešovským rychlíku z jednoho okna, trenýrky z druhého, flaška. Tak se chovejte slušně, tak prosím. To je hezky lidi, no. Teď tady bude zase láska. Oni sice to je takovej vztah trošku na nic, jo. Ještě nedávno jí říká, miláčku, na náměstí střílí nějaký člověk do lidí, nechceš se tam jít podívat. Teď se tady budou crcat na lavice, prosím vás, je to všechno faleš, syn za jeden, podvodníci, hajzlové, mizerní. Vzduch je těžký jak ta měď, ruce tvé znám na spaměť, a teď naposled už přitisknou se k ní. Nač myslíš, nač myslíš, vždyť vím, radši přimkni se blíž, slova jsou jen na obtíž. Vzduch je cítit po něčem, před čím sotva uteče, stín jak ticho šlápek připojil se k nám. Nač myslíš, to znám, radši ode mě ven, bytku s tichým úsměvem. Oh, pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam,
má stát, lepší je se komu smát. Nevyčí tam, já pojedu tam a ty tam. Na čau štěstí, hej, hej. Nech pláč, raději se směj. Pod tvůj úsměv já blout, totiž toužím zbohatnout. Vzduch už lehčí je než byr, to tvůj úsměv způsobil. Já vím, o ten by nám především. O, pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye bye štěstí, bye bye. Jsem tvůj a prý nemaj. Už si, co se má stát, lepší je se pousmát. Nevyčítám. Když toužím zbohatnout, nevyčí tam, já půjdu tam a ty tam. Tak čau štěstí, hej, hej. Nech pláč, raději se směj. Pod tvůj úsměv já blout, navždy toužím zbohatnout. To je faleš. Ještě včera jí vzal do zoologický a ona tam prý, opička, pojď mi opička. A opičáky chytané jí do klece. Fanouši, co mám dělat? Jako doma, řekni, že tě bolí hlava. Ježiš, to je jak si... A myslíte, že mi někdo pomůže? Ne, já se tady budu dřít se. Ježiš, Honzo, ty jsi báječnej, oni opravdu. Ty by si to mohl dát takhle na stranu, ona by tady milostivá přišla a vyšla na tou držkou, vždycky jde nahoru, určitě by se jebla sebou za oporuť. Ježiš, to tě to vzala. Ach, teda dneska ty lidi nic nevydržej. Tak, milé děti, jsme jako ve škole. Tak, sedí ta malinká holčička s tím dědečkem a říká, dědečku, já bych si hrozně přála k Ježíšku. Víš, co bych si přála? Já bych si přála hezký pokojíček s roztomilou panenkou. A dědeček se zasní a pá to já taky. Tak, milé děti, je tu pro vás večerníček. A nezlobte, ne abyste se počurali, než maminka, při se posadete, pak ani budete vidět. Večerníček. Dobrý večer. Celé místo dává úředník, aby jí tam zpět.
Je vais essayer de faire le cabre. Jako na odporu. Pocítil změnu. Novina už mohu občas mít.
ženu. Travolta. Bordel tady, prosím tebe. No, jsou prací, to je trošku problém, no. Tamhle ještě máš taky něco. No, uklid si to, miláčku, no. No, tak se tady jak nudle panda z celé ulice. Ježíš, ona teda tam maká. Tři přání, to je jak ten Černoch chytil tu rybku a prý, když mě pustíš, splním ti přání. Tři přání ti splním. Tak dobře, chci bejt bílej, chci bejt v balíku a chci, aby mě ženský brali. Čury, mury, kuří, nožka, už je z tebe always vložka. Tak to byla trošku reklama. Ahoj, taky tady máme nejmladší generaci, musíme pozdravit, čau, tady uslyšíš věci, to se ti bude růst, jak divej. Musíme být zrušený, nedá se dělat, máme tady i děti. To je jak ten chvíli, tady mluvili o té babičce s dědečkem, mě to připomnělo tu situaci, jak babička s dědečkem přijeli do Prahy a všade byl bordy. Niva omlazuje, prej bábo, kup to, hele, to bude dobrý, kup to. A doma povídá ty dětko, představ si ty kreténi, to je ksindl. Oni ti tam vůbec nepsali, jak se to užívám. Pa, což blbá, že je to jako sádlo, namaž to na chleba, ovřej mlíko, dobrý. A ráno povídá bába, dětku, já ti jsem určitě omládla. Já ti jsem lítla přes dvorček jak 16-letá, dědek, pa, já jsem se ti bábu taky zesral, jak batole. Ten doma se si dali pozor, co všechno se dneska může dít. Reklama je sice dobrá věc, ale jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj. A my budeme teď tady trošku slavit, trošku oslavovat, nicméně budeme i vzpomínat, protože teď tu pro vás mám jednu hezkou písničku, která je skvělá. Tím sedlo uložím.
should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And Tina, zpívej jako ptáček, Karlu v kotě.
uvízlo. Říká, že jo. Já vám řeknu, ale jestli jste si povšimli, hlavně tady pán v první řadě, který se tak báječně bavil, jak já jako Týna báječně vypadám. I přes své 60, já se to nestydím říct. A nestydím se taky za to, že jsem se dostala do takového určitého věku a jsem tam nějaký přebytek. Fuč, my dámy to známe, že chvíle v ústech, na věky v bocích.
takže jsem tam nějaký přebytek fotil, jelikož si mají lidi pomáhat, tak jsem vám ty svoje přebytky dala k dispozici, nikdy nevíte, komu se to bude hodit. A teď mi vám přišla nádherná, ale nádherná, obrovská kytice. Já vám ji s takovou radostí přijala, sice ty kytky dostávám, ale ta byla opravdu nádherná. A jak jsem ji s radostí přijala, tak vám čtu takovéto krásné věnování v té kytici. A představte si, ten holvát si to takhle vezmu, čtu a tam stálo díky za nové uši Niki Lauda. Takže vidíte, dámy, nikdy nevíte, kam vaše přebytky přijdou a komu hlavně a kdo vám má být vděčný, ale nicméně mi dovolte, sice konkurence trošičku o 30 let mladší, nicméně Celine Dion přichází.
to byla Celine Dion, přátelé, prej zpěvačka. Kurva je to. Já vám řeknu. Oni tyhle ty dámy, víte, který si říkají kočky? Ha! Hnus je to. Slíkaj se na pódiích. Já jsem si dal za pár lechtech, jo. Aby vůbec upoutali publikum, jo. Tam budou chodit nahý. Přirozenosti je krása. Není nad to. Víte, akorát mě teda je pravda, že než jsem k vám přijela, tak jsem se ještě tady odskočila k vašemu nějakému kadeřníkovi. Nějaký hulvá tam byl, protože nepochopil vůbec, co to je krása. Jsem si tam tak jako sedla, chtěla jsem to, aby mi to hezky upravil ty vlasy, dal mi trošku dohromady, když jsem si říkal, že budu mezi takovou skvělou společnost. Tak mě tam natáčel, bylo to prvplatný. Tak ve finále se rozhodl, že mi tam teda ještě udělá nějakou vlnu. To taky nevydržela. Ale kouká na mě a povídá, mě na tom něco nesedí. Říkám, co? Jako, já si myslím, že by to možná i docela šlo, prosím vás. Ne, není to ono, není to ono. Ta práce je odvedená dobrá. Dobře teda, ale něco tam je opravdu špatného. Říkám, tak co? Jako, co se vám nelíbí? Tak já už to vím. Říkám, no co? Ksicht je špatný. Si dovolí mě říct. Mně. Krása. No, nevadí. Víte, co to je krása, že jo? Já taky, když se ráno podívám do toho zrcadla, tak bombím na 2 hodiny. Ale, přátelé, ona, víte, dneska láska kvete v každém věku. Já bych mohla vyprávět. Už 20 let mě nikdo nezavadil. A bohužel, možná až zestárnu, budu vypadat jako Týna. Tak snad se možná do mě někdo zamiluje. Jenomže já nejdu jen tak, že jo? Protože když už jsem krásná, tak taky za to musím rád aspoň peníze. No a to už se teďko podíváte sami.